Dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 16. V minulé části jsme dospěli k závěrečnému aktu střetnutí galů pod vedením starého vůdce Kamologena s římskými legiemi, které vedl Cezaru legát Titus Labenius. Tak abych vysvětlil Plutarchovo označení vůdce galského kmene Aulerků, Kamulogena za starého. V době konání bitvy u pevnosti Lutécia, bylo tomuto vojevůdci 48 let. Takže z dnešního hlediska to byl muž na vrcholu sil. Ovšem, jak vidíme z hodnocení Plutarcha, tehdy to byl již muž starý. A nebyl také pouhým vybraným a pověřeným vojevůdcem. Nejbrž byl králem svého kmene. A podívejme se nyní opět ve stručnosti na jeho protivníka, Tita Labiena. Byl to římský politika vojevůdce a byl jen o málo mladší než jeho protivník. O tom, že byl skvělým vojevůdcem, svědčí fakt, že Julius Caesar při svých cestách nejen do Říma, ale i do Británie, vždy pověřoval Tita a velením nad všemi římskými legiemi v Gálii. A nyní si již dostávám k samotné bitvě u Lutécia, o které jsem v závěru minulé části začal hovořit. Situace byla následovná. Římské legie pod vedením Tita Labiena, eh, Labenia, byly v opevněném ležení, ale pod neustálým dohledem a tlakem galů, vedených protřelým válečníkem Kamulogenem. Labienus se chtěl připojit k Cezarovým legiím, ale prostý ústup od pevnosti Lutecia, kterou nechal galský vojevůdce spálit, stejně jako okolní vsi a pole, v jeden taktice spálené země, byl velmi nebezpečný. Kamulogenus nechal zničit i dva mosty přes řeku a při přechodu řeky Legiemi bez mostů by byly velmi oslabené při předpokládaném napadení Gali, kteří s tím ostatně taky počítali. A tak Labienus musel použít lsti. Po nařídil, aby většina vojáků v co největší tichosti bylo zakázáno i hovořit. se sešla do větší vzdálenosti po proudu řeky, a v ležení nechal jen pět nejméně zkušených kohort. Dalších pět kohort mělo v noci dělat u řeky hned vedle ležení veliký hluk, aby to vypadalo, že se celé vojsko snaží právě zde řeku překročit. A lest se zdařila. Kamulogenus se nad ránem domníval, že římané se jeho vojska bojí a prchají. Chtěl je přepadnout nepřipravené a proto svou armádu rozdělil. Část armády ponechal k obraně opevněného tábora, přece jenom římanům nevěřil. A druhou ča druhá část vyrazila k řece Séně na levý břeh směrem k opevněnému galskému městu Metiosedu. Jenomže se galský vojevůc rozhodl až příliš pozdě. I když poměrně dobře, a ale pozdě. K brodu, který galové znali moc dobře, jeho vojsko dorazilo pozdě. Většina legií již totiž byla na druhém břehu Sény. Za Osvětu se obě armády nacházely nejspíše na pláni mezi městy Isi a Vaužirát. Vau Vau přesně to starověkými letopisy popsáno nebylo. To místo nebylo přesně popsáno. První rozkaz k útoku vydal legiím Hlabienus. A to na pravém křídle napadla nepřítele sedmá legie a Gali totálně převálcovala a rozprášila. Na levém křídle operovala 12. legie, která nejdříve protivníky zašip, zasypala deštěm šípů a oštěpů a pak se vydala na stej. Jenomže se zde setkala s velice houževnatým odporem a dlouho to vypadalo, že se 12. legie bude muset stáhnout. Tato část galského vojska byla tak silná proto, že ji velel sám nejvyšší vojevůdce Camulogenus, jenže pak se z pronásledování vrátila velice disciplinovaně. Sedmá legie okamžitě se sešikovala a napadla Gali zezadu. zadu. Čímž jim prakticky odřízla ústupovou cestu. No a nastala obvyklá věc. Masakr. Byli pobyti všichni Galové, kteří neměli kam utéci. Zabit byl i vojevůdce Kamulogenus. Když viděli galští vojáci masakr svých kamarádů, Okamžitě jim všichni z tábora vyrazili na pomoc. Pomoci jim však nedokázali. Museli se před tvrdým útokem legionářů uchýlit na nedaleký kopec, kde zaujali obranou pozici. Ale ani tam nedokázali však vydržet spojený útok legií. Nedokázali ani zvrátit průběh bitvy a nedokázali se ani ubránit. I přes skutečně tvrdý odpor začali ti živí a nezranění galové z návrší prchat před hrozivým tlakem legií. Ale jak prchali? Tak tam již na ně čekala římská jízda, která v této bitvě měla jen jediný úkol – pronásledovat a pobíjet utíkající gali z bitvy. A taky většina z nich byla pobyta. Bitva skončila naprostým vítězstvím a v podstatě naprostým zničením galské armády. No a poté se Labienus v naprostém klidu s legiemi přesunul do Agendica, kde se připojil k Julia Cezara. A ještě jedna zajímavost se váže k této bitvě. Jde o místo, kde se konala, protože dodnes to není zcela jisté. Tradičně se sice udává někdejší plán na levém břehu Sény, ale podle popisu Plutarcha se místo nacházelo za jakýmisi bažinami, které ale mohly být ústím řeky Orš do Sény, poblíž dnešního města žují si Siror. Ale ono před bitvou přece docházelo ke strategickým pohybům obou vojsk. A morfologie zase napovídá, že k bitvě popisu toho, jak vypadal ten pozemek, mohlo dojít mezi současnými městy Vitry a Ivry. A další záležitost. Původně se mělo jednat o bitvu v těsné blízkosti vypálené pevnosti Lutécia. Tam dnes leží město Nanter, ale archeologické vykopávky zde nepotvrdili vůbec žádné nálezy, které vždy po bitvách nalezeny bývají. A dokonce se spochybňuje i Plutarchem popisované umístění pevnosti Lutécie. Takže jediným doložitelným faktem je, že Titus Labienus někde v tomto kraji zcela zničil velké galské vojsko. A taky nejsou vůbec žádné písemné prameny o počtech padlých ale na straně Galů muselo jít o veliké množství. Jako poslední bitvu, o které chci hovořit ve válkách galských, jsem si ponechal jednu docela zvláštní bit. Tato bitva jasně ukázala, proč Galové, i když součtu všech keltských, v případě keltů žijících na území dnešní Francie, tehdy se to, toto území jmenovalo Gálie, tak se jim říkalo Galové, mnohokrát převyšovali počet všech římských legionářů a přece nakonec prohráli a byli zcela podrobení a nakonec i romanizování. Nakonec jsem si nechal bitvu u Magerobriga. Konala se již v roce 63 před naším letopočtem. A zajímavé na tom je, že se v ní navzájem zabíjeli jenom galové. Některé z galských kmenů podporované Germány, které viděli v této pomoci skvělou možnost, jak proniknout na galské území. Na jedné straně v této bitvě bojoval kmen Aedů a proti ním se sjednotili Arvernové, Sekvanové a samozřejmě germánská pomoc v podobě kmene Svébů, vedená králem tohoto kmene, již zmiňovaným Ariovistem. Vůdce kmene Aedů znám není. Podle Strabona byli příčinou konfliktu, no co jiného nežli peníze. Konkrétně mítné, vybírané od lodí plujících po řece Arar, která tvořila hranice mezi kmeny Aedů a Sekvanů. Oba kmeny chtěli vybírat řeky mítné a hádali se tak mohutně o to vybírání mítného, že Sekvané požádali o z další gálské kmeny výměnou za část zisku z mítného a pozléze i germánského krále Svévu a známého válečníka Ariovista. Tomu zase Galie, Galové slíbili velké území v Galii a Ariovistus neponach, neponechával nic náhodě. Zbubnoval několik dalších germánských kmenů a vytvořil z nich konfederační armádu o síle více než 30 tisíce mužů. Jen samotných svébů bylo přes 15 tisíc. A ještě perlička. Víte, jak se za války, a to jak za první, taky za druhé, mimo jiné, říkala švé Němcům, no přece švábové. Však na území svébů později vzniklo švábsko a patřilo vždycky k nejvíce militantním státům pruského císařství. Ale zpět do starověku. Sekvané měli poblíž řeky vybudované opevněné opidum m, Megatobria. Někdy se v jiných starověkých materiálech objevuje jméno této pevnosti i jako Armagetobria. Tak si vyberte. Dnes je to, toto sídlo situáno, situováno ve francouzském departementu Saon, což, jelikož se starověká řeka Arar, dnes jmenuje Saon. O bitvě samotné zápisy neexistují. Jen Strobon o ní poznamenal, že byla velmi krvavá a voda v této řece zrudla prolitou krví. Popis bitvy tedy nemáme a nevíme ani počet obětí. Jediné, co víme, je, že konfederace germánských kmenů a sekvanů z Averny porazila za velmi dobrého strategického vedení vojevůce Germána Ariovista a Edue a velkou část z nich pobili. A jsem již jsem říkal, že Aedue poslali do Říma vyslance Diviciáca a že to byl druid. A že to byl jediný druid, jehož jméno historie zná. To ostatní, druhý, ti pracovali ve skrytu. Tato veliká porážka také byla záminkou Gája Julia Cezara k tažení do Gálie a následné porobení celého galského území a faktu, že poražení Aeduové, respektive její zbytky, se později stali spojenci Římanů. A jsem u toho, proč to byla podivná bitva. No protože bojovali proti sobě, a zabíjeli se ve velkém množství sousední kmeny stejného původu, tedy galové. Namísto, aby se všechny galské kmeny, a to až do toho posledního, spojili a společně bojovali proti uchvatitelům a nepřátelům v podobně římanů, často se i v době probíhajících galských válek galové mydlili vesele mezi sebou. Tedy tyto kmeny se chovaly naprosto nesmyslně. A stejně jako o staletí později kmeny amerických indiánů, kteří byli vybíjeni po celých kmenech, ale přesto nepřestali váčit mezi sebou a výsledkem byla naprostá genocida původních obyvatel Ameriky. A ti, co přežili, byli nakonec zavřeni do rezervací. Jak je vidět, lidstvo se nikdy nepoučí. Gaius Julius Caesar však neváčil pouze v dnešní Francii, tehdejší Gálii. Ale nechal galské legie pod velením Tita Labénia a vydal se v čele svých dalších legií přes kanál La Manche do Anglie. Ta byla známá již od 4. století před naším letopočtem, kdy pobřeží Anglie proskoumal, zmapoval a popsal řecký geograf Piteas. Existují o tom dokonce písemné doklady. Jenomže on nemusel být první. Již o 100 let dříve se pravděpodobně dostal ke břehu Anglie kartaginský mořeplavec, admirál, taky jsem o něm již hovořil, Himilko, jako tom svědčí některé jeho zmínky. Ovšem římané z počátku objevu řeka příliš nevěřili. A všemu, co bylo za mořem, říkali neznámý kraj. A pobřeží Gálie pro ně bylo krajem známého světa. Někteří římští učenci dokonce tvrdili, že za mořem již není, a považovali pításovo svědectví za podvod. V době, o které hovořím, tedy v prvním století před naším letopočtem, měla Británie odhadovaný počet obyvatel mezi dvěma až čtyřmi miliony lidí. Sám Cézar ve svých zápiscích o Británii uvádí, že Galové, konkrétně to byly Belgové, již předtím začali zajíždět na britské ostrovy, vytlačovat místní obyvatele. A zakládat na pobřeží, tedy Británie, své vlastní osady. V Římě o tom hovořili zmiňovaný jediný známý druid Divicias. Jeho tvrzení podporují i archeologické nálezy na britské půdě, kdy byly nalezeny mince ražené již v roce 150 let před naším letopočtem. Tyto nálezy byly nalezeny v současném hrabství v Kentu. Cezar ve svých zápiscích zmiňuje i to, že před jeho legiemi mnoho galů utíkalo, kudy válkám, právě na britské ostrody, ostrovy, aby se vyhnuli nadvládě Římanů, kde již žili tam usazení Galové z oni se k tomu jenom připojili. Historik Strabon psal, že Cezar plánoval tažení do Británie již v roce 56 před naším letopočtem a o rok později k němu opravdu došlo. Jelikož naprosto neznal pobřeží ani místo přistání více než stovky lodí, se kterými hodlal se přepravit kanálem a své legie, vyslal nejdříve na průzkum svého podřízeného tribuna Gája Volúzena, aby se na jedné válečné lodi podíval a proskoumal pobřeží a přivezl informace. Volusenus se pravděpodobně dostal do dnešního hrabství Kent. Našel sice místo vhodné pro přistání, ale obával se údajně místních barbarů a proto z lodí ani nepřistál a loď vůbec neopustil. Tudíž neproskoumal, jak to vypadá těsně u pobřeží. A Cezar se potom do Británie skutečně vypravil. Schromážil ohromnou flotilu. Jen přepravních lodí pro legie bylo přes 80. Jednalo se o 7. a desátou legii. A pak tam byl neznámý počet válečních lodí. Dalších 18 velkých lodí bylo určeno pro transport koní pro legionářskou jízdu. Dalo by se říci, že se jednalo o klasickou invazní akci. Flotila se přiblížila k doveru, který zřejmě Volusensus označil jako dobrý přístav, jenomže na břehu již bylo schromážděno velké vojsko Britů. A protože bylo přístaviště velmi blízko skal, které bylo obsazeno bojovníky, kteří by mohli lehce paluby lodí zasypat šípy, oštěpy a kameny, proto se Cezar zarazil. A flotila se plavila dále, podal pobřeží. A přistala asi o 11 kilometrů dál, kde byly sice otevřené a neobsazené pláže, ale lodě se tam pro hluboký ponor nemohly dostat až ke břehu. A tak se vojáci museli vylodit v poměrně hluboké vodě. Jenomže v tom již popelíně dorazili Britové a začali na ně střílet šípy a vrhat oštěpy, aby legiím zabránili ve vylodění. Legionáři na to byli naučení a vycvičení. Již ve vodě se sešikovali a pustili se do velice nedisciplinovaných Britů a samozřejmě je od pobřeží vytlačili. A Britové měli štěstí, jelikož ještě dálno nedorazila římská kavalérie, neměli je kdo pronásledovat. Jinak by byli asi všichni pobyti. Se zase o tomto přistání poznamenal. Cituji jeho zápis: Zásluhou opoždění kavalérie nemohl být úspěch v boji takový, na jaký jsem zvyklý. A já dodávám, což znamenalo obvyklé pobytí všech prchajících nepřátel. Britské kmeny, jimž vládl vládce Komius poznali, že se vojenské síle římských legií a to ještě v tuto chvíli nedorazila po kavalérie, v žádném případě nedokáží ubránit. A to proto přijelo do opevněného tábora legií jejich poselstvo, včetně vladaře Komia. Poselstvo se skládalo z významných rodů místních kmenů a bylo Cezarem informováno, že Britové musí rozpustit své vojsko, což poselství odmítlo, a proto bylo Cezarem zatčeno jako rukojmí. Byl to bezprecedenční čin, jelikož se i ve starověku a už dlouhá staletí uznávala nedotknutelnost diplomatických vyslanců. Ovšem pravdou je i to, že v mnohých případech, a to i v nedávných dobách, byli diplomaté nejen zatýkáni, věznění a využívání jako nátlakové rukojmí, ale jsou známy i případy, kdy byli diplomatičtí poslové veřejně popravováni aby bylo místní obyvatelstvo zastrašeno. Jednalo se být ze strany Cezara z pozice síly celé čtyři dny. Cezar potřeboval čas. A mezi tím dorazili do přístaviště i lodě s kavalerií a koními a všechno se to vylodilo. A jestli se téměř i hned rozdělili po okolí pronásledovat rozptýlené britské vojsko, které se tam schromažďovalo, což mělo za příčinu, že se skutečně armáda místních kmenů rozpustila, především proto, aby byl propuštěn vladař Komius. A to se i stalo. Cezar ho pustil. Ovšem Britové udělali přesně to, co dělali galští vůdcové. V celém okolí římského tábora byly spáleny vesnice a sídla, včetně polí s úrodou, a Cezarovi začalo velmi naléhavě chytle chybět jídlo pro svou armádu. Navíc udeřili na ostrovy mořské bouře, Vysoké vlny zalévaly vnitřek lodí, takže hrozilo jejich potopení. Cezar musel přiřadit k námořníkům i legionáře, aby se podíleli na neustálé vylévání vody z lodí. Ve vychru také neudrželi lodě jejich kotvy a několik lodí se utrhlo od kotev, bylo vrženo proti sobě, takže se potopil. Většina lodí v období prudkých bouří měla poškozené lanový, ráhna, stěžně i plachty, a muselo být vynaloženo veliké úsobí, je, úsilí, aby se opět lodě staly plavby schopnými. A navíc se blížila zima. Římská kavalerie stačila ještě napadnout místní pastevce Skotu. No to kvůli zásobám masa pro vojáky námořníky. No a mimo, jen tak mimochodem je přitom všechny pobila. Včetně žen a dětí. A to už Britové neunesli. A zautočili na římský tábor i s pomocí vlastních jedců, jesů, kteří se poučili od římské kavalérie, jak vést jízdní boj. Srážek bylo několik a útok byl vždycky římany krvavě odražen. <těk> Následně vyslali Britové opět vyslance a byli opět zajat. Cezar si ale uvědomil, že v nastávajícím zimním období a při taktice spálené země prováděné ustupujícími Brity by bylo velmi obtížné svou armádu uživit a proto použil z nejvíce poškozených několika lodí náhradní díly, kterými opravil zbývající lodě a nakonec z Británie odplul. Když vezmeme, že pokud byla tato invaze brána jako totální ovládnutí ostrova a jeho trvalé obsazení, podobně jako tomu bylo v Gálii, pak bylo vylodění Cezara neúspěšné. Pokud však vezmeme, že se jednalo jako o jakýsi průzkum bojem, a snahu o zastrašení místního obyvatelstva, pak tato mise svůj účel plně splnila. Ve svých spisech psal o této první britské anamázi Cicero to, že Římané, Římané byli sice touto výpravou zklamáni, neboť o Británii se tehdy tvrdilo, že je to země stříbra a právě ono mohlo být za celým vyloděním Cézara. Avšak nad úzkém pobřežím, pobřežním pásu žádné stříbrné doly nebyly, a do vnitrozemí Velké Británie nebo Anglie se Cezar nepustil. A další z významných říckým osobností, historika politik Seutonius v Senátu prohlásil, že tato výprava Cezara do Británie byla jako hledání perel tam, kde vůbec nejsou. Ale ani neúspěch při prvním tažení do Británie Cezara nedonutil, aby na podrobení této ostrovní země zanevřel. Další, druhou výpravu do Británie naplánoval na rok 54 před naším letopočtem. Ještě při plánování další invaze napsal Cicero žádost dvěma členům tažení, a to právníku a významnému římskému občanu Gáju Trebatiovi Testovi a jeho bratru Quintovi, aby mu posílali popisy ostrova i vojenského vybavení legií, včetně popisu střetů, ale i popisy vybavení vojenského vybavení Britů. Právník Trebátiu, Trebácius nakonec do Británie neodplul. Nechtělo se mu tam. Ale jeho bratr Quintus ano. A byl to právě on, kdo pořizoval z tohoto druhého britského tažení podrobné zápisky. Mnohem podrobnější než sám Cézar. A ten se nepoučil z minulé výpravy. I přesto, že vojáci minule museli hladovět, sebral na místo dvou legií na britské tažení hned legií pět a navíc ještě o tisícovku více jízdních. Tehdy jich bylo dva tisíce. Cezar však ale na druhou stranu udělal velmi dobrou věc. Navrhl totiž pro přepravu koní naprosto odlišnou novou konstrukci lodí, a to tak nadčasovou, že prakticky stejný princip s vykápěním zadní části lodi do jakéhosi můstku převzali po staletích i konstruktéři vyloďovacích lodí za druhé světové války. A navíc pověřil svého nejlepšího legáta Tita Labiena o pravidelné zásobování vším potřebným a taky mu tam nadirigoval na pobřeží Francie dostatek lodí a námořníků. Na druhou invazi do Británie tak bylo zapotření přes 800 lodí. Flotila římských lodí přistala na lepším místě, které si námořníci při minulém tažení vytipovali. A Cezar i hned učinil vojenská opatření proti napadení Britů. Ale ti je tentokrát při přistávání ku podivu nenapadli. Historikové to vysvětlují tím, že za prvé byli ohromeni tak velikým množstvím lodí a lidí, kteří se velice rychle a disciplinovaně dokázali vyloďovat, a legie přitom okamžitě zaujali bojová postavení. A toto vše sledovali bryští pozorovatelé. Kromě strážních oddílů se ostatní legionáři i hned ujali opevňovacích prací okolo tábora a legát Quintius Atrius byl okamžitě pověřen k nočnímu pochodu do vzdálenosti 19 km do vnitrozemí, aby zajistil nejlepší místo k vybudování velké trvalé vojenské základny. A právě tam na Atria a jeho legionáře Britové zaútočili, Ale byli tvrdě odraženi přičemž jízdní jednotky, které se toho zúčastnili, začaly i hned utíkající britské vojáky pronásledovat. Tato menší bitva se udála na řeče Stour, kde archeologové po ní nalezli velmi mnoho pozůstatků. Prchající Britové se uchýlili do pevnosti k Big Berry Wood, v rabství Kent, kde je legie opět napadly. Pevnost rychle dobili a kdo z Britů neutekl, byl zabit. Sám César, ale po rychlém postu nařídil, aby se již následně nepronásledovali. Obával se napadení jezdectva ze zála. Pevnost tak obsadili legie a ještě více ji opevnili. Na ráno byl připraven další útok legií na několik opevněných hradišť Britů, jenomže útok zmařilo počasí. Římané a jejich námořníci nebyli zvyklí na tak časté bouře a vysoké vlnovití, protože ve Středozemnímu moři to tak není. A také opět ta prudká bouře překvapila. A opět utrpělo loďstvo Římanu velké ztráty a mnoho lodí bylo velmi poškozeno, protože kotvili těsně vedle sebe a zásluhou velkých vln se rozbíjeli o sebe navzájem. V této bouři se potopilo přes 40 římských lodí. Tento počet uvedl Cezar ve svých zápiscích, ale mnozí historikové soudí, že přeháněl, aby zvelebil svůj podíl při záchranných pracích. Jeho muži podle něj pracovali deset dnů ve dne v noci, aby flotilu opět uvedli do provozu schopného stavu. Ale zároveň vyslal jednu nepoškozenou loď přes La Manche, Klabienovi, aby poslal další lodě a především zásob. Do to se událo, co jsem teď popisoval, dne 1. září roku 54 před naším letopočtem kdy Cezar napsal dopis s popisem situace Ciceronovi a ten byl datová. Ten mu obratem po jedné lodi vyslané Labienem oznámil smrt jeho dcery Julie. Po opravě flotily se většina vojska přesunula do opevněného tábora na řece Stůr, kde mezi Britové sousedili veliké množství svého vojska. Britskou armádu vedl vojevůdce Launus a ten pocházel z kmene ze severu od Temže, a který již dříve ve válce britských kmenů zvítězil a tehdy Cassivelaunus svrhl mocného krále Trinovantese, vyhnal ho syna Mandu Bracia do vyhnanství a nyní si jej britské kmeny zvolili do čela své armády jako vrchního velitele a hlavního šéfa. Britové začali římany napadat v drobnějších potičkách. Dokonce při jedné z nich zabili římského tribuna Quinta Laberia Dura, který velel strážnímu oddílu, jenž pásl koně jezdectva. Poté Britové napadli tři legie pod velením Gaia Trebonia, ale zde tvrdě narazili. Byli poraženi, utíkající Brity dostihlo a do jednoho pobylo římské jezdectvo. Tato poměrně velká bitva přesvědčila britského vůdce Cassiovelauna, že Živany nelze porazit v otevřené bitvě. Uvědomil si, že musí využít sílu a mobilitu svých čtyř tisíc válečných vozů a vynikající znalosti terénu a že musí začít vést, no dneska bychom řekli partizánskou válku, ale ani ta nezabránila postupu Římanů do středu její říše, Klondýna. Cezarovo vojsko dosáhlo temže a hledalo brod, neboť město leželo na druhé straně veliké řeky. Brod sice našli, ale Britové na něj umístili špičaté ostré kůly. Jejich hroty byly pár decimetrů pod hladinou a zároveň při výstupu z vody byla celá pláž pokryta takto umístěnými kůly, přičemž mnoho z nich bylo pod zemí a zakryto jenom natrhanou travou. Zároveň byl celý břeh zaplněn britskými lukostřelci, kteří legionáře neustále zasypávali mračném sípu. Cezar již předtím si nechal Labienem poslat několik vysvíčených válečných slonů i s a nyní je proti Britům použil. Sloni choboty proskoumávali řeku a špičaté kůly vytrhávali, byli tak naučení. Zároveň nesli na zádech střelecké koše chránící lukostřelce před nepřátelskými šípy, a odtud velmi přesně ostřelovali britské rukostřelce. Ale na těch slonech byli i prakovníci s velkou zásobou kamenů, a ti Britům způsobovali citelné ztráty, protože praky a boj kameny oni neznali. I samotný slon byl obrněn, takže mu šípy, brnění nedokázali porazit, prorazit. A hlavně, když obránci válečné slony spatřili, a předtím ani netušili, že by tak obrovské říže, Vůbec existovalo žít, kůň byl u nich největší zvíře široko daleko, tak ti obránci propadli panice. A stejně tak koně britské jízdy pohled a pach slonů tak poplašil, že se zcela neovladatelně dávali houfně na útěk. A tak Cezar překonal temzi a vstoupil na území krále Cassiovelauna. A nastala opět situace, kterou Cezar znal již z Gálie. Na tomto území žil britský kmen trinovantů. Byl to poměrně silný kmen, který byl ovšem dříve poražen právě Kasilovem, Kasi Velaunem a syn krále Trinovanta, Madrum Madu Bracius, byl v tom vyhnanství a od počátku se uchýlil pod ochranu tábora legií a u Cezara sloužil jako průvodce a znalec místní krajiny. Dnes bychom řekli že to byl vlastní A právě tento kmen se na Cezara obrátil s tím, že mu pomůže za předpokladu, že ustanoví syna krále Mandubrácia na jejich trůn. Zároveň kmen jako příklad spolupráce slíbil dodávky obilí, masa a píce pro koně a zároveň nabídl syny své šlechty jako rukojmí. S postupem legí k velkému a silně opevněnému hradu u Vajtemštédu ve stýdu, v, stídu, v stídu, kde byla hlavní základna bojujících Britů, se k Cezarovi postupně přidávaly další kmeny a to hned pět těch nejsilnějších. A protože o tom, které kmeny žili v Británii před naším letopočtem, příliš nevíme, tak já je výjmenuju. Byly to ceny segontiaci, kmen Ancalites, Bibroci a Kási. Všichni vládci těchto kmenů přísahali věrnost a podporu Cezarovi a slibovali pomoc při tažení a posledně, posléze obléhání pevnosti Cassiovelauna. Velauna. Tomu naopak byly věrné kmeny v Kentu, dále pak kmen Cingetorixů, Karviliusové, Taximagulosové a kmen Sedovak. Tyto kmeny a jejich vládci se združili pod názvem Cantium. A tito vládcové se pokusili o diverzní akci – kdy své lidi hlásící se k menům spolupracujících s Cezarem posílali, aby pronikli až do hlavního stanu římského vojska k Cézarovi a tam se ho pokusili zavraždit. A nepodařilo se to jenom zásluhou bělosti Cezarovi osobní stráže. Vrahové pak byli brutálně způsobem potra popraveni jako odstrašující příklad eventuálním následovníkům. A tak začalo obléhání hlavní pevnosti Britů. Cezar podnikal jen neustálé, rušivé útoky. Ale pro frontální útok všemi silami se nerozhodl a věděl proč. No, protože Britové měli v pevnosti jen velmi omezené zásoby. A tak Cassio Velaunus poslal do římského tábora vyjednávače kapitulace. To v době, kdy snědly nepatrné zásoby a hlad byl hlad. Cezar dostal zprávy z Gálie, kde rostly silné nepokoje a potřeboval se vrátit, aby tam v té gálii vše dal do pořádku. A tak byly dohodnuty velmi rychle podmínky kapitulace, kterou zprostředkoval zajatý vládce Komius. Kasivelaunus souhlasil s vysokým ročním tributem ve stříbře a zlatě, že ho bude posílat e, římanům, poslal rukojmí a zavázal se, že nebude bojovat proti těm kmenům, které podpořili Cezara. Dne 26. září roku 54 před naším letopočtem tak napsal César Ciceronovi informace o výsledku jednání celého tažení, ale i o tom, že hodlá odplout zpět do Gálie. No a poté nechal tam samozřejmě posádku. A poté se ohromná římská flotila vydala zpět před kaná přes kanál ke Gálii. Cezar psal, že první splátka peněz sotva stačila na žolt pro legionáře ale jelikož se nedrancovala města a vesnice, legionáři odjížděli zpět do Gálie velice nespokojeni, protože si neodvážili vůbec žádnou kořist. A tak je asi z tohoto tažení největší událostí, když dal spálit své lodě, to říká legenda. Ale pravda je ta, že nedal spálit všechny lodě, když tam připlali a byla tam ta bouřka. Ale jenom ty, které bouře poškodila natolik, že nebyly opravitelné. A tento rozkaz znamenal tolik, že neměl dostatek lodí, aby mohl přepravit zpět do Gálie celé své vojsko a on to věděl. Jenomže posléze přibyly další lodě poslané Titem Lavienem a tak se nakonec všechny legie mohly zpět vrátit do Gálie a Brity nechali Britům. A na závěr ještě jedna legenda. Cezarů spojenec Komius, král britského kmene Atrebiatanu, který připlul do Gálie, se později přidal ke galskému vojevůci Vercingetorixovi a jeho povstání. Po několika bitvách, které jsem popisoval a po porážce Galů, Komius <coughs> obává se trestu za zradu uprch. Sextus Julius Frontius popisuje, že Komia nechal Cezar pronásledovat a nařídil zadržet loď, na které chtěl uprchnout zpátky do Británie. Komius se nalodil, ale protože Loď seděla na dně a v té době měly ty lodě stažené plachty, aby ten vítr nedřel na dně to, ty dna těch lodí. Cezar byl ještě daleko a proto Komius dal napnout všechny plachty, jako by již plula a Cezara tím dokonale zmátl. On se totiž domníval, že přichází pozdě, že loď už vyplula s Komiem na palubě, a dal pro následování za zastavit. Ovšem, na druhou stranu, archeolog a historik John Crichton je přesvědčen, že tento výjev je pouhou legendou a vše, že bylo jinak. Domnívá se, naopak, že Komius byl Cezarem poslán do Británie jako vyslanec, aby potvrdil příměří, příměří britského krále s Markem Antoniem. Komius pak v hrabství Hampshire založil vlastní dynastii a dokonce dal razit mince typu Galo Belgic, které právě zmiňovaný archeolog vykopal. Nikdo jiný je nevydával, jenom komil. Tolik o válkách galských a o Cezarovi jako o jednom z největších vojovůců historie. V podstatě bych mohl v tomto místě vyprávění o Cezarovi ukončit. Jenomže Gaius Julius Cezar byl tak ohromnou světovou osobností, že na závěr povídání o něm se ještě zmíním o jeho dalších osude. A myslím si, že vám to nebude vadit, protože to je velmi zajímavé. Byl to právě Cezar, kdo ve svém díle komentáří de Bello Gallico, tedy zápisky o válce galské, byl prvním, vůbec prvním, kdo poukázal na rozdíl mezi Gali a Germány. Vzájemně je odlišil. Co? tato co se týče způsobu života, vládnutí, zvyku a náboženství a stanovil, že se jedná o rozdílné kmeny, jejíž hranici je Rín. Až do doby Cezara byli totiž germáni považováni pouze za jeden z galských neboli keltských kmenů. Cezar byl i pře své nesporné úspěchy při rozšiřování římské říše značně neoblíben především mezi římskými konzervativními senátory, kteří jej podezřívali, asi podle, podle, hesla, podle sebe toužím, soudím tebe, tak jej podezřívali stouhy po královském vládnutí. Hlavní událostí rozpoutavší vše následující bylo umrtí celý Cezara Julie v roce 54 před naším letopočtem při porodu. Byla manželkou Cezarova spojence Pompeja a společně s Krasem Krasus byl pak v roce 1953 před naším letopočtem zabit v bitvě v Kar, v boji proti Partům, a Pompeius se neočekávaně oženil s Cornelií Metelou, dcerou senátora Metela Scipiona, což byl největší a úhlavní odpůlce Cezara. A tak je naprosto jasné, že Pompeius přešel právě pod vlivem své nové manželky na stranu proti Cezarovi. V roce 50 před naším letopočtem končil Cezarovi mandát konzula a senát nyníž téměř scena na zaměření proti němu, neboť jak stejně jako dneska i tehdy se úspěch neodpouštěl a nařídil mu tedy senát, aby rozpustil vojsko a vrátil se do Říma. Navíc mu senát bezprecedentně zakázal opět se ucházet o funkci konzula a odmítl mu udělit jakoukoliv provincii. No bylo jasné, že senát nechce povolit zarví vůbec nic. Bylo jasné, že jej chce zničit. I Cezar věděl, že jakmile se jednou vzdá svého vojska a vstoupí do října, bude okamžitě obžalován a jeho kariéra dokonce i život bude u konce. Tak to prostě tehdy v Římě chodilo. A tak vojsko, které ho milovalo, nerozpustilo. Na to jeho někdejší zeď, přítel a spojenec, který je vždy horší než nepřítel od samotného počátku. Vzpomeňme si jenom na Štěpána z Páleče, někdejšího největšího přítele Jana Husa, který byl největším a nejhorším žalovcem našeho mistra při Kostnickém koncilu. A přesně tak to nyní bylo tedy tehdy i z Pompeja. A tak Gaius Julius Caesar 10. ledna roku 49 před naším letopočtem překročil s jedinou svou legií hraniční řeku Rubikon a zahájil tak další etapu v dlouholeté občanské válce v říši římské. A právě zde měl prohlásit svůj slavný výrok Alea ta est, což česky znamená ono známé kostky jsou vrženy. Ale ono vešlo do povědomí pozdější generací a lidí i ono slavné překročení řeky Rubikon. Říká se to v tédy? když se člověk udělá rozhodnutí, které je nevratné. Překročí Rubikon. Se svou 13. legií pak táhl na Řím a jeho odpůlci Pompeius, Katon mladší a Metellus Scipio raději z Říma prchli. Cezar pak pronásledoval Pompeja s vojskem senátu, který Pompejovo vojsko bylo vojskem senátu, které bylo mnohokrát početnější než i Cezarova 13. legie. Jenomže strach z jeho velzkušených a věrných veteránů byl větší. Cezar ho nestihl. Pompeius i s většinou vojska uplaval. A protože Cezar neměl námořnictvo, upustil od pronásledování. Pompeius však měl vojsko i v Hispánii. A tak Cezar vytáhl proti němu. Prohlásil tehdy. a teď cituji, Nejprve budu bojovat proti vojsku bez vojevůdce a potom se obrátím proti vojevůdci bez vojska. Prohlásil tedy Cezar. Žině nechal jako prefekta věrného Marka Emilia Lepida a zprávu zbytku Itálie svěřil Marku Antoniovi. Velmi rychlým pochodem oblehl a dobil město Masílí. To město se dnes jmenuje Marsej. A pokračoval do Hispánie, kde v bitvě u Ilerdy Přesvědčivě porazil vojska Pompeia, ovšem bez Pompeja. Po návratu do Říma byl Cezar ustanoven diktátorem, už se ho zase totiž bál sen. Ale po pouhých jedenácti dnech, když si upevnil moc a známe, jakým způsobem tam teklo spoustu krve a padaly hlavy, tak po jedenácti dnech z funkce diktátora odstoupil a byl po druhé zvolen konzulem. Následně se vypravil v čele armády, protože už jako konzul mu následovali, náležily legie, tak tam měla už 15 000 mužů do Řecka, kde s vojskem zatím dlel Pompeju. Setl se s ním v bitvě u Dirháchia, ale jen tak, tak se vyhnul katastrofální porážce, když se vojsku Pompeja podařilo prorazit jeho skvělou a pověsnou obranu legionářskou. Vojsko mu utrpělo, tedy Cezarovi, značné ztráty. Takže se takticky stáhl do Tesálie. A z Itálie dosali, dorazili potom silné posily a on se znovu střetl s Pompejem v bitvě u Farsálu, která se konala 9. srpna roku 48 před naším letopočtem a my se na ní podíváme podrobněji. Proti Cezarovi s podveliteli Markem Antoniem Gnájem Kal Kalvinem a Publiem Korneliem Sulou, kteří měli k dispozici 22 tisíc legionářů a tisíc jesů, stál Gnaeus Pompeius a někdyjší skvělý legát Cezara, poslouchejte dobře, Titus Labenius, který, kterému věřil Cezar po celou dobu galské války, který ho nikdy nezradil, byl skvělým vojevůcem a věrným přítelem. A najednou když se dostal zpátky do Říma, zacinkali zlaté penízky, zacinkali sliby o vysokých funkcích. A Titus Labie, Benius se postavil do koalice proti Cezaru. Vedle sebe pak měli ještě Scipia, Lucia Ahenbo, Ahenbaurba Baurba a Lucia Cornelia Lentula, kteří stáli v čele 40 tisíc pěšáků a až měli až 6700 jezdců. Znova opakují, Cezar měl 22 tisíc vojáků a 1000 jezdců. Pompejumě, Pompejus měl, měl tedy ohromnou převahu. A byl si vědom ohromné převahy jízdy. A proto chtěl nejdříve porazit pravé křídlo Cezarových legií a pak měla jízda zaútočit do týlu legií. Jenomže Cezar byl zkušený a velký strateg a měl mnoho dobrých špehů, kteří když si s ním válčili v jeho vojsku v Gálii, ale pak byli převeleni pod Pompeja. A tito vojáci podávali svému oblíbenému veliteli přesné informace. Brzy ráno dal Pompeius po to. Obě vojska stála ve třech liniích. Ovšem Cezarovi linie byly mnohokrát řidší. A ještě byly oslabeny, protože on nepředstavitelně vyčlenil svých 2000 nejlepších mužů v šesti kohortách a dal je na křídlo, na který měla zaútočit právě Pompejová jízda. A taky se to tak stalo. Tomu totiž poradili ty, ty špehové. Jestli byli přesvědčeni o snadném vítězství a byli velice překvapili, překvapeni, když zjistili, že proti ním stojí neochvějná legionářská veteránská elita, jakási železná zeď strčícími 6-metrovými kopími, která nebyla ochotná ustupovat a nebyla zvyklá prohrávat. A Cezar věděl, opět díky špehům, že Pompejovu jízdu tvoří mladí římčtí patriciové. a proto dal rozkaz legionářům sekat je do obličejů. Moc dobře věděl, že tito mladí římští patriciové se bojí zohavení více nežli smrti. Byl to skvělý taktický manévr a osvědčil se. Mladá jízda byla odražena a navíc začala ujíždět z boje, co jí konské nohy stačily. A tím se odhalilo levé křídlo Pompejovy armády. Ve sedu liní se střetla s obou stran skvělá římská pěchota a nastal bratrovražedný boj římského legionáře proti římskému legionáři. V tom vyrazila dle rozkazu Cezara jeho jízda na odkryté levé křídlo z boku. Odkryté levé křídlo, levou stranu toho středu, napadla ho a rozvrátila ho. A vznikl tam zmatek. A přesně podle strategického plánu Cezara v tuto chvíli vyběhli Cezarovi veteráni ze třetí řady, kteří do té doby nebojovali, a díky mezerám v prvních řadách, před nimi utvořených, nestratili rychlost a jako železná řvoucí lavina vlétli do řad pompojovců a začali tam šířit smrt a zmatek. Byla to pro Pompeja osudová rána. Jeho řady ve středu napadené z boku vítězícími veterány z křídla nejprve zakolísaly a pak se rozpadly. Obrana se zroutila. Čelní řady veteránů se pak i hned vrhli na opevněný tábor Pompeja a dobili ho. Vítězství získala poloviční armáda jen díky skvělé strategii svého vojevůdce. Cezara. Pompeius na rozdíl od Cezara, který bojoval v první řadě, který bitvu sledoval z povzdálí a dostal se zcela mimo vnímání, prohlásil jenom: Cože? Tak oni se dostali už i do tábora. No a potom otočil koně a utekl. A zastavil se až v Egyptě, tedy Pompeju. A tam chtěl s Cézarem svést další bitvu. Jenomže, tam byl faraon, který si nechtěl nechat Cézara ze přátel. nepřátelit a tak nechal, aby se Cezarovi zavděčil, Gná Pompeja zavraždit. Po tomto vítězství se k Cezarovi přidali všechny provincie v Řecku i v Malé Ázii a v rukou Pompejovců zůstala jenom Afrika. <coughs> Ačkoliv byl jeden z hlavních oponentů Cezara Pompeius zavražděn, trvala občanská válka ještě další tři roky. A Cezar musel svůj, eh, svou vojevůcovskou genialitu potvrdit ještě v bitvách u Tapsu a v bitvě u Mundy. Ale, vážení přátelé, o tom si povíme zase až za týden. A ještě jenom se omlouvám, že se o Cezarovi zmiňují takhle obsáhle, ale Cezar byl opravdu výjimečnou osobností světových dějin. Tehdy i dnes. Až do dnes. A tak si dáme pár písniček a v 8 hodin přepnu na další studio. Bude to studio Kali.